Pero, zdraví ti Nedo a já vás vítám s vámi dnešního Minecraft. A dneska jsem společně Allah Akbar Norby. Čus Allah Akbar. A my si dneska zahráme minihru s názvem Crazy Walls po dost dlouhé době, protože jsme tuhle minihru dost dlouho nenatáčili a řekli jsme si, že bychom se vrátili zpátky ke starým kořenům. Každopádně vám moc děkuji za 36 000 odběratelů takhle na začátek. Protože jsme dali 1000 odběrů za dva dny, což je úplně famózní a neskutečný. A potom jste si možná mohli všimnout trošku lepšího zvuku, protože konečně pop filtry, takže když budu prskat nebo něco do toho moc řvát, tak to nebude nějak poznat a nebude vám to rvat uši, což je úplně nice. A takže tak teda, dneska tady takhle na začátku tady s námi byla grupa fanoušků, takže to tady s námi rozjížděli asi 5 fanoušků, což je docela náhodou, jsme tady s nimi potkali. Každopádně já nebudu nějak zdržovat a jdeme rovnou do hry. OK, takže jdeme teda rovnou těžit a jdeme na to teda. Dost lucky mod? Jo, dost lucky mod, to je samozřejmě, protože bez lucky modu by to nebylo ono, ty vago. Tak jo, a řekli jsme si s Normem, že tuhle arenu musíme vyhrát, protože jsme to včera hráli na streamu, což bych se tak k tomu chtěl vrátit. Že jsme včera streamovali a budeme streamovat i dneska, budeme streamovat kolem 5., 6. až 7. hodiny, nějak v těch pozdních hodinách. A chci vám moc poděkovat, že jste nabral na streamu 994 lidí. Skoro těch 1000 tam bylo, ale bohužel nebylo, ale i tak 994 lidí online na streamu, to bylo fakt neuvěřitelné a moc vám za to děkuji, protože když se sejde na jednom místě 994 lidí, tak to nevím, co bych dělal, kdyby bylo přede mnou 994 lidí. A jakože vlastně bylo, ale kdybyste jste seděli za počítačem, no, takže bylo to úplně nice a dneska bychom těch 1000 lidí mohli hypnout, si myslím, co vy na to, takže ještě tak určitě doražte na ten stream, později uděláme ještě událost, tohle video by mělo být kolem 2 hodiny, teda pokud se s tím nějak editovat. A uvidíme teda, jak to všechno vyjde časově teda, no. No. Takže tak, a jdem na to, já potřebuji ještě 2 goldarina, protože goldarina tady asi nikde není, už to se všechno vytěžil. Ty jsi vlastně všechno vidět, že potřebuji 2 goldina, Norby, rychle. Jo, hemen dál, počkej, já tě ho hnedka hodím. Tak jo, tak mi, dej. Hop, dík, já si jdu koupit chestplatos a jdu teda to, hnedka otevří lucky block and dosos. Tak, já to ještě natěžím. Tak, jo, tak. No, by tam má orgasmus, tak. Nice, gold apply. A teďka bych si mohl koupit ten meč za 9 ebíku a jdu si teda na enchantovat, protože tohle vypadá na slibnou arénu a už jsme docela i vyzbrojení, takže si myslím, že bychom to mohli jakože poplayit, protection. Jako z hypotetický stránky, povídej. Jsme to mohli dát. A z teoretický stránky, Nero? Ano. Jsme to nemohli dát. No, ale my to z té hypotetické stránky dáme, protože to je fakt, máš naprosto pravdu. Bysme to jinak jakože nevím, no. Takže... Norby, jsi prase. Jo. Teď to byl Nero. Diváci, ne, můžete napsat, kdo věří, že to byl Norby. Norby nebo Nero? Opravdu. Já bych se přiznal, diváci, Vy to však víte sami, že já bych se přiznal. Takže to byl teďka Nero. Fakt, věřte mi. Napište do komentářů. Ne, to byl ty. Takovýhle prdy nemáš, jo, to rozeznáváš ještě. Fakt to byl Nero, diváci, věřte mi. Já bych mu nevěřil. Co já napíšu do komentářů, kdo si myslí, co byl, jestli Nero nebo Norby. Já si myslím, že Norby určitě. Ne, byl to Nero určitě. Takovýhle prdy, já nemám Himmler, kdo nemá krutější element. Ty se radši enchantnou věci, za chvilku máme to, za chvilku máme tamto. Válku. Za chvilku máme válku, knoflíkovou. Proč jsem řekl knoflíkovou, ty vogo. To se učil v literatuře, knoflíková válka. To byly takový ti malí panáčci, co válčili mezi sebou. Já si to pamatuju z literatury, o tom už člověka mluvila, bylo to docela zajímavé. Byla to docela zajímavá perdička. No, každopádně Norby, musíš si teďka to. O, oh, nice, potřebuješ tam to, víš to ne? Mnou. Naenchantovat a pak. Jo, už je chatu. Jdeme si zahrát na frajery. My si není zhrajeme, my jsme frajeři. No, přesně tak, no. Takže my to dáme na pána. Lukandos ještě. Já nemám moc, kolik máš stringu? Power 1. Já potřebuji jednu player head. Player head, tak to asi teďka neslyšíš, já potřebuji spíš, že... Oh, Norby, tam... co? Čum, já mám 12, 14 stringů a tady stojí ten nejlepší explosive bow, kdy potřebuji ještě jednu headku, takže já někoho zabiju a koupím si to, víš co, kámo. Jo, a pojedeš, kámo, prostě, bum, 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 čakaraka, čakaraka, bum, bum, bum. Jasný, chápu to, kámo. Schováme se dole a pak na ně skočíme, jo, ještě nebo... lucky, oh my god. Rychle půjde po těch nalevo, jo, kámo. Mám perlu. OK, dej mi jednu perlu. Jednu, jednu. Aha, OK. Norby, půjdeme po těch nalevo, OK? OK, jdeme na. Nebo po kterých půjdem? Počkej, Nero, počkej. Po kterých? Si koupil tak. Dej se stekout rychle. Jo, šuperino. Mám gold apple. Po těch nalevo, pojď. Norby, ty budou naši. Už? Norby, rychle. Jo, dělej. Čum.
Já si musím koupit ten explosiv. To je jedno, pojď, rychle. Hemenou. Ten je můj, kde je? Kde je? Pošli. Komu jsme vzali? Tady! Jdu! Fajtím! Jdu po tobě, jdu za tebou! Běžím do doby! Kde jsi? Čus. Kde jsi? Tady. To nejde vzít ty věci. Tak to tebe vypleje, ne? Nice. Bacha, už tady běží možná do doby. Kde? Doprostřed, rychle. Počkej, já zapálím. Nice. Kámo, to je Nicky. To je ten Ultra. A Norby mám půlku srdíčka. Já 3. Kosto, prosím. Já utíkám. Ok, po mě dokonce střílí. Jím, kámo, Norby, jím. Jak jsi na tom? Já? Kde jsi? Tady, u tebe. Čo to dáme? Mě už vyprchal exploziv. Ježišmar, to zračím jako pičí split, ty vole. Pojď, dáme to, Norby, pojď, bacha, odstřílí. Pojď, ten náš. To je Ček, tenhle tady byl s náma, to je kamarád. Miro! To nic jde mnohně, pojď. Už není kamarád, jdu po něm, neboj se. Utíkej. Rychle, pojď. Nice! Nádhera, Norby. On dvě hlavy, pojď, Norby, musíme si koupit něco. Tohle? Mám pro tebe možná kaloty, Norby. Dva levly, já si musím vydat. Bacha, oni jdou, Norby. Kde? Bacha, oni jdou po nás, Norby. Počkej. Zapali, máš tu hlavu, zapali. Nero, máš tu hlavu. Kde jí mám? I dvě tam. Pojď, jmenou. Nero. Jdu po něm. Máš ještě Apple? Mám jedno ještě, poslední, jdu za něm. Kurňa. Norby, žij, přeží. Jdu po něm, neboj se. Jdu po něm, běžím po něm na pána, daj střelzo. Sedm srdíček, střílíš po něm? Počkej, já mám záda, Nero, jo? Ok, já jdu po něm, on má 6 srdíček, kávo, to bude můj. Nero, já mám záda. No, já vím, že máš záda, mám taky záda. Počkej, Nero, musí se portnout. Počkej, pojď po něm, pojď. Já mám málo srdíček. Běž pryč. Utíkej, Nero. Mám zdrad, jo? Zdraj. Počkej, 5 srdíček, pojď, ten je náš. Počkej, já ho zabiju, má srdíčko. A mám záda. Mamo, jdu ti pomoct, Norby. Běžím, Norby, běž. Běžím, už tam jsem, Norby, už tam jsem. No, tak poslední, poslední, pojď, ty náš. Norby. Počkej, já si koupím Apple. Má třeba srdíček. Rychle, srdíčko, tři, mohu kolovat. Do prdel, Norby, to na tobě dělej. Ach jo, no. Ale skončil jsem na druhém místě, dal jsem 4 kily, takže si myslím, že to bude nádhera. I tak jsme to krásně vyplayili, až na to, že jsme nezabili to Jongbae, ty vole. Protože jako, já jsem měl 2 srdíčka, abych to nevyplayil, Nero. Aha, ty vole, já jsem pro něj skočil, kámo, já jsem mu dával tak brutálně dobře a on měl furt 2 diabety, ten trapák, ty vogo. Ty vole, musíme to vyhrát. No nevadí, každopádně dáme si ještě jednu arénu. Takže jdeme na druhou arénu a teďka si myslím, že to s Normem brutálně vyplayíme a že to pojede jak po másle, ty kráso. Protože to bychom nebyli my, kdybychom to nevyplayili a nevyhráli momentálně, takže jo. Tak, vykopu si teda všechno, potřebuji hlavně 11 goldů, abych měl teda to, chestplate a jabko. A uvidíme, jak se nám teda poštěstí a jak to dáme. Já si myslím, kolik hodnotíš, Norby, že bychom to mohli dát, jakože na kolik procent asi? 85. 85, jo, a těch 15% si myslím, že bychom to nemohli dát, ok, jo. Ne. Ale já si myslím, že bychom to na těch 90% mohli dát, protože přece jenom chápeš to, jo. Uvidíme. Si poradíme se vším, takže si myslím, že máme dost dobrou šanci to vyhrát. Tak jo, hele, já jdu asi zpátky nahoru a jdu se nakoupit věci a pak to teda vezmeme dolem a půjdeme to. OK. A půjdeme nějak vyplayit ze zdola a myslím si, že by to mohlo být, takže jo. Já si kojem chestplate, jabka, meč. Jo, jabka, nemám redstone, aha, to bude tím. Takže si přeji, že ti bude redstone na rýno, tak jo. Hop. Jabkonzí, koupím si rovnou asi i poťákenzí, nebo že bych si koupil radši Splash of Healing. Kámo, jo. Radši Splash of Healing, že? Jo, radši Splash of Healing. Tak jo, mám teda Splash of Healing, což by se fakt mohlo hodit více. Jo, nice, mám blue, když tak. A lol, mám, jo, už si koupil šarp, než jedeme, tak jo. Tak, protection, no, tak dají se věci. Každopádně já se tady nějak uspořádám ty věci a půjdu pomalu to. Tak. Teďka potřebuji ještě si koupit vzít stringy, abych si mohl koupit nějaké šipandosos, abych bych mohl taky kosit zezadu, protože přece už mi ten blok pálo, tak to musíme nějak využít. Tak jo, Norby, a teďka už čekám na tebe a půjdeme to vyplay společně. Půjdem. Máš na to 2 minuty, aby si nějak obstaral všechny věci.
A pak to, pak skončí. Já vždycky těším úplně všechno, no. Já vím, no, ty vždycky tady prostě pracuješ jako ten pracant. A potom někdy nestíháme zbyteček kvůli toho, no. Ale teďka to vypadá, že bychom to mohli dát a uvidíme, no. Vyplejíme prostě na pána. Jinak by to nešlo. Tak jo. To už asi netěžno, kdyby to už je zbytečné. Já potřebuji ještě jeden string, sežím jeden string. A kde ti mám se na jeden string? Tady, dobrý, mamo. Ok, super. Tak jo, tak si nakup teda věci a už budeme jenom číhat na ně a budeme prostě hlídat a čekat, až to spadne ty bariéry, aby se na ně pustíme. Kyčer prostě ne. Kyčertík, Bertík. Jo, full protect, easy. Půjdu rychle, Emeraldos. Dík. Mám teďka nápad, jestli mi to ale vyjde teda jako jo, jestli to nevyjde, tak je to v pytli. Jo, mám 10 demíků, tak to je nice, tak to už využiju takhle, čekejte. 9 emeraldů. Minutu už jo. Jo jo. 2 levely to stojí, sharpness 2. Já si udělám sharpness 2 a easy. Ender pearl lens. Norby. No. Já potřebuji level, nemáš lahvičky, nebo tady, prosím dej mi level, dej mi level. Norby, já potřebuji čárku levelu, nemáš levely, 2 levely. Dík. Tak. Já potřebuji vlastně 2 levely. Třetí level. Dám kámo. To pytle, protože no vytěžil a potřebuji nutně jeden level loss. Tak to vytěžím u nikoho jiného, no. Nero! Nice, ale Akbar, Enderpearl, nice. Já mám zapalovač, takže mi můžeš dát tak ty NT, abych to potom mohl využít nějak dobře. Jo, na. Díky. Vlastně, ale Akbar. Přesně, tak pojď dolů, Norby, rychle dolů, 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 dolů. Pojď rychle, Norby, hymenou, hymenou, a kopej, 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 kopej. Kde to je? Tady. Ne, tam to není. Ok, tak jdeme asi nahoru, to už nestíháme. Ok, nemadí, vyplejme to. Počkej, počkej, já jsem ještě s ním jabko a jdem na to. Ty na ty napravo, ne, to jsou červej, tak ty nemůžeme vyplejt. Tak tam jsou, tam jsou, tam vidím je. Pojď, tady dáš, jo? Trefl jsem ho, pojď. Už tě nepobírá, kámo, neví, která bije, neví, která bije. To kupující. Ok, ber si kupujícího. Pojď na rychle na ně, pojď, Šimonou. Nahoře, pojď rychle. Jo. Tak ten tak se bugl asi. Tak ten tak jasně nevěděl. Nakupuj, dělej, nakupuj. Nakupuj, nakupuj. Tak jo, hele, skupím armor. TNT, nice. Pojď rychle. Budeš seka pes, ty bugo, rychle robí. Hej to, já mám málo. Nej, zabrzo. Fucking dog, ty mé padaj vole knužky. Takže zase jsme tu jen my, dělej, máme 43 sekund na kopici, dělej. Zase jsme všichni vyplayer, ano. Tady máš jedním boty, dělej. Nadej, díky. Vem to tady, to všechno k sobě. To nechci, já chci boty hlavně. Já to jsi mi dal už boty asi. Hele, já si potřebuji nakoupit kámo, já tady mám kalot, kdyby náhodou. Koupím si weapon a armor a jdu si teda otevřít, kouknu si to mi padlo. Boty, no, boty už mám protection, nechceš boty navíc? A meč mi padl. Boty, protection 3. Kdo? Norby, rychle. Musíme něco dělat, musíme bachat, to jsi ty, aha, mám jabko, pojď. Kulia, easy, na pána. Na pána, kámo, jdeme vyplejt, jdeme now. Tak jo, kde jsem? Tam, tady Nero, tady dole. Jo, jsou tady. Jo, jsou tady. Ale čekaj, není nějak dobrý. O, tak ten dobrý asi nebude. Au, fucking silverfish. Prosím, helmu. Kaloty, ty potřebuju, a nemáš helmu navíc? Helmu? No. Mám helmu. Tak jo, potřebuji navíc. Ale ne, jakoby tu... Aha, a máš protection helmu? No to je jedno jako. Tak jo, hele, jdem na ně kámo, jdeme vyplayit, já jsem s tím ještě jabko. A teď Norby, nastala ta chvíle, kdy my je vyplayíme a tady neproběhla jako rychlovka, tady, čum, nalevo, šup. Počkej, já koupím eliky ještě. Ok, speederino, záda Norby, záda! Tatiana. Nero, speed, pojď sem. Počkej, já jdu do něj. Rychle Norby, pojď, ten tak to nepobírá. Tatiana asi ještě bude mrtvá už. Kostu po ní, mapy srdíček, jdu po ní, nebo jsi mi dal taky spíc? Jo. Nebo jdu po Tatianě, krý mi hlavně záda. Kry... No, doučí záda, Nero. A dej hodně? Jeden. Otoč to, dělej. To otačím, jím jabko. Oh, Nero, mám takový problém. Dělej Norby, dělej. Pryč, kaš na to. Já bych jim, musím, kámo, oni jsou v tom bariáře, oni tady nemůžou jinak. Tak počkej, ale Nero, já hořím furt. Já vím, že hoříš, s tím já nic neudělám. Nemáš, kýbl s vodou? Mám kýbl vodou, na, chytej. Oni pořád střílí, kámo, co mám dělat? Já si to radši nechám tady. Oni jsou tři, jo. Já mu naběhnu. Ok, naběhni mu. Čumpe, takový ten, takový chudák, ne, ty vogo socan. Bez věcí.
Podobně, já potřebuji tu hlavu teďka. Potřebuji villagernu. Ne, villager, ten by měl být dneska tady. Že? Nerozpíderý no ještě. Tady je villager, počkej. Norby, krým je teďka, jo? Ne, ty jsou tady hnedka. Já vím, krým Blázne. Jo, jo, to bym dělal, to bym dělal Norby. No vyplej ty asi, nepůjdem. OK. Norby, rychle. Utíkej. Chce kam do Tatiany, kámo, na pána, má 7 srdíček. Ne no, já taky nepobírám. Plejím Tatianu, rychle do Tatiany. Rychle. No jde sice záda, ale rychle. Dělej Norby, pohraj si s ním, já ona mi pinkl. Má 3 srdíčka, má 4 srdíčka. Nice, mami. A otoč se. Norby, rychle. Kde jsi? Jdu do něj, pojď. 12 srdíček, pojď, rychle, hejmenau, tohle je naše kolo. Má Enderbeadl, hodil, to je sráč. Ním mapku aspoň. Neseky do pigmenu, on tady bude to. Neseky do nich, hlavně, neděj, nic, protože. Pro ně, pojď. On chce, abychom sekli do pigmenu, ale to nechci udělat, protože. To jsou silní pigmeni, že jo. Nepobírá, kámo, 9 srdíček. Vůbec neskoušej. What the fuck, mě nikdo do nich sekat vůbec, nevím. Já taky ne. Rychle, jo, pojďte po mně. Ten úplně náš. Počkej, jestli mi do něj nejde sekat. Jo, what the fuck? To dělá, počkej, bole. Ale kámo. Počkej. Norby, spektuj to. Jo. Je tvůj. Hadil si, pojď. Musíš sníst jablko. Rychle jim. Mě do něj nešlo, kámo, sekat. Normálně. Zada. Norby. Je tvůj. Rychle. Jo, je to tam, ty kráso. Jo. Tak tohle bylo napínavé jak mé trenky a já jsem ho nakonec vyplejil, což se zasloužil rozhle 1000 lajků, protože tohle bylo fakt napínavý a já jsem ani do toho nemohl mluvit, protože jsem ho pak plejil na pána, ty kráso. Můžete mi napsat teďka dolů do komentářů, co to myslíte, jestli jsem ho fakt vyplejil a jestli jsme v tom skilli v těch PPčku, protože jsme ho fakt dali úplně na pána a ten si myslím, že nepobral, jak jsme na něj hodil PP skilli. Každopádně vám strašně moc děkuji, že jste koukali na tohle video. Doufám, že se vám tohle video líbilo. Můžete zachat like. Pokud ještě máte odběr, tak se přihlašte. Norby kanál máte v popisku videa a já jsem Češ videa. Takže čaute. Čus. Ještě předtím, než skončí samotné video úplně, tak bych se vás chtěl zeptat, co na tohle video říkáte. Byl bych moc rád, pokud byste mi to napsali do komentářů, protože jsem si s tím dal docela hodně práce, dával jsem tam hodně prostřihu a taktéž jsem nadával docela hodně efektů u toho, jak jsme fightili a zajímalo by mě, jestli byste chtěli, aby prostě ty prostřihy a ty efekty byly ve videích nadále a bylo to zase takhle, anebo abych to trošku zmírnil a trošku ty efekty ubral, protože jak jsem koukal, tak jsem toho tam dal opravdu hodně, jak to bylo černobílé, jak tam byla ta kamera, jak se hýbala. Každopádně budu moc rád, pokud mi to většina z vás napíše do komentářů a to by bylo teda asi všechno. Já už vám jenom přeji hezký zbytek dne a zatím čaute. Jo, když tak ještě chci podotknout, večer bude stream, takže se určitě dostavte, zatím čaute.